se včera stalo. Ježiši, co to mám s vlasama? Hola, já jsem Dák a dneska tu máme tutoriál na můj účes. Hodně lidí si o to psalo, tak proč to nenatočit? Ale počkat, ještě předtím nezačnem, určitě tady dejte přes 2500 lajků. Určitě to tam prostě zmáčky, dej tam na těch 2500 lajků, znásilni pořádně to tlačítko a dnešním slovem do komentářů bude účes. Napiš tam prostě účes a já ti tam budu dávat maximálně hodně srdíček, ok? Prostě každému se budu pokoušet zase dát srdíčka, takže napiš dnešním slovem do komentářů účes a rozhodně dej na 2500 lajků. Čus! Takže jo, ještě předtím než začneme upravovat nějaký účet, tak se musíme samozřejmě osprchovat, že jo? Ale na to potřebujeme pár dobrých přípravků, takže tady nějaké mám. První je tenhle fialový šampon od Gliscour. Je super v tom, že vám krásně provoní vlasy a navíc je vám krásně, ale fakt krásně zjemní. A to potřebujeme. Jako další věc tu máme od Gliscouru to samé, akorát ve spray a pokoupání. Tohle ještě docílí většího efektu uzdravení vlasů a taky vám to ještě více zjemní. Tak to je vše, jdeme na to! Jau, sakra, to palí, jau! Jsem to ale blbec, že? Tak a jdeme si je umývat. Normálně si je namočte a potom si tam dejte normálně šampon, jak to většinou děláte, akorát to pořádně, ale fakt pořádně vmasírujte ten šampon úplně co nejvíc to jde, abyste docílili velkého pěnění a tak to bude fungovat co nejlépe, chápete? No a potom normálně typicky smít, ale pořádně smít, ok? Jak máme vlasy ještě trošičku mokré, tak teďkom použijem ten druhý přípravek. Většinou si vlasy myju večer, takže jdu spát a samo se mi to usuší, ale teď budu muset použít fén, i když to nemám rád, protože nemá to tak dobrý efekt, jak normální usušení. Yeah! Pamatujte si jednu, musíme to vyfénovat tak, aby to bylo pořádně vyfénované. Nesmí tam být nic vlhkého v těch vlasech, ani nic mokrého, prostě pořádně suché, ani vlhké to nesmí být, protože nám to prostě nebude stát, takže dávejte na to bacha a bacha. A je na čase si zapnout žehličku na vlasy. Zatímco se nám nahřívá žehlička, my toho využijeme a uděláme si první krok našeho účesu. Vezmeme si tuhle super stylingovou pastu na vlasy, stojí nějakých 100 nebo 120 podle toho, kde ji koupíte. Jo, i ty šampony tak podobně stojí. Vezmeme si asi na prst takhle a pomaličku dáváme do vlasů. Samozřejmě musí to být takové fakt jakoby lepka ve ty vlasy, musí to být prostě pořádně nastylingované, ok? Tady používám ještě jednou, protože mi to prostě nestačilo.
Trošičku tou stylingovou pastou můžeme upravovat i boky, pokud máte boky, pokud je máte vyholené, tak samozřejmě nic tam nemusíme upravovat, ale pokud máte jako já, tak musíte nějak to upravit, aby vám to tak úplně moc nečouvali z těch boků. Tak jo, a je čas si vyžehlit pořádně vlásky. Začínáme takhle z boku, musíme fakt pořádně, krásně to vyžehlit, aby to bylo pořádně rovný. Snad to chápete, prostě koukejte a já vám tu nechám celý záznam, abyste to viděli, jak to má být správně vyžehlené, protože to je to nejdůležitější na tomhle účesu, to žehlení. Tak jo, tady vidíte, jak to vypadá asi po vyžehlení, ale ještě to není úplně všechno, sice to stojí a trošičku to vypadá jako můj účes, no spíše to je už takových 70% mého hairstylu. Protože potřebujeme použít ještě jednu zásadní věc a to je tahle stylingová pasta, ano, znova. No a tady už stačí jenom poslední úpravy, trošičku si s tím pohrajeme. Nedokážu úplně slovama vysvětlit, jak to já dělám, takže aspoň koukejte tady na video. Musíte si jakoby trošičku cuckat ty vlasy. Prostě koukejte. Potom můžeme na konci třeba ještě zalakovat, aby vám to třeba déle drželo. Takhle vypadá finální výzor mého účesu. Doufám, že se líbí. Tak jo, a dejte like, popřeji rybějte, anebo zjedejte, já se těším na další videa, nebo u čekoliv se dělám, učit prosím a doufám, že vám to aspoň trošičku pomohlo. Tak ahoj!